nacházíme v Rabasově galerii v Rakovníku. Já tady mám před sebou ředitele galerie, akademického malíře Václava Zoubka, který by nás chtěl pozvat na nově otevřenou výstavu Václav Rabas ke 130. výročí narození tohoto akademického malíře, nejvýznamnějšího malíře našeho okresu. Tak předávám ti slovo, Václave. Takže tahle ta výstava vlastně chce představit Rabasa jako člověka, především jako člověka. Protože většinou se zabýváme tím, co vytvořil jeho dílem, ale já si myslím, že stejně podstatný, možná mnohem podstatnější je jeho původ, jeho rodinné zázemí, jeho přátelé, prostě čím ho vlastně žil. A tak jsme vlastně tuhletou výstavou, na této výstavy jsme vlastně připravili víc jak 120 fotografií, kde zabíráme vlastně jednotlivé etapy jeho života. Nejdůležitější je vlastně jeho narození. Narodil se tedy přesně 13. listopadu 1885 a narodil se jako syn mlynáře v Pečákovském mlyně pod Kruševicemi. Tady máme fotografie, jak ten mlýn tenkrát v době jeho narození vypadal. Jeho otec byl mlynář trošičku z donucení, studoval v Praze na technice, chtěl být sochařem, ale řekli mu, budeš držet rodovou linii, oženíš se do těch Krušovic a budeš krušovickým mlynářem. Ono to tolik nebavilo, chodil nad tím Pečákovským mlýnem, je zájezdní hospoda Šusna, tak chodil na tu Šusnu a tam zvolal ten mlyn. Měl u sebe ženu Františku Fusovou, to byla ze začátku jeho hospodyně, protože jeho manželka zemřela po roce manželství a s tou Františkou měl nejdřív dcerku Marinku a potom Václava. A ta se postarala o to, že ten mlýn prostě zůstal v rodině, že nebyl prostě vybudován a vlastně tou svojí intenzivní prací, tou svojí organizací ten mlýn udržel. Taky brzy ho dověl, protože když bylo Václavovi 6 let, tak ten tatínek zemřel a pak už všechno bylo na jeho mamince. Václava dali do školy. Nejdřív chodil do Krušovic, do základní školy, tenkrát se tam škole říkalo obecné, a potom po těch 5 letech měl přejít na měšťanku. Nejdřív ho dali na německou měšťanku do Postoloprt. Tam to skončilo víceméně katastrofálně. Potom přešel na měšťanku do Rakovníka na chlapeckou školu, ale po roce z té rakovnické měšťanky přestoupil na reálku. Na reálce se setkal s učitelem Rudolfem Paškem, učitelem kreslení, který ho přesvědčil, že by se měl stát malířem. Když maturoval, a to je v roce 1904, tak odešel do Prahy, chtěl jít studovat na uměleckoprůmyslovou školu a tam se mu nepovedlo udělat přijímací zkoušky, tak jakožto absolvent střední školy reálky měl možnost si odbít vojenskou prezenční službu jako jednoroční dobrovolník. Takže máme tu fotografii Václava Rabase v uniformě jednoročního dobrovolníka. Sloužil v albrechtských kasárnách na Smíchově. To jsou ty kasárny, které se teď jmenují Justiční palác. Stávali před nima dlouhá léta ten tam. První Rabasova díla jsou to akvarely rakovnických historických dominant,
Vysoká brána, dole je Pražská brána. Je vidět, že kreslení na rakovnické relace bylo na velmi slušné úrovni, protože vidíte, že měl zvládnutou perspektivu, jak v té konstrukci kresebné, tak vlastně i v té barevné výstavě. S tímto vlastně vkladem šel do té Prahy. Jak už jsme si řekli, jednoroční dobrovolník, to skončil vlastně v roce 1906, nechal se chvíličku zapsat na soukromou školu Ludvíka Vacátka. Ludvík Vacátko je velmi proslulý český malíř zvířat, především koní. A u něj se tedy Rabas chvíličku učil, ale udělal přijímací zkoušku na akademii. A tady už potom máme dokumenty, že teda se stal žákem Pražské akademie. Dva roky vlastně byl v přípravné škole, potom šel do speciálky Hanuše Schweigera. Tam vydržel asi 1,5 roku a protože ty kluci byli tenkrát v tom období, to je vlastně kolem roku 1907-1908, byli jako strašně nespokojení s poměry takovými jako zápecnými, takovými konzervativními na té škole. A tak vlastně napsal docela takovou otevřenou kritiku, jak ta škola vypadá. Vydali to v Velkého týdeníku, no, páni profesoři si to přečetli a řekli, tak tohle roba se vyhodíme. A Rabas na nic nečekal a ještě z té školy odešel. Ale z té školy mu zůstali přátelé, takže tady máte, a to byla hezká fotografie, taková hezky náhradžovaná. Tohle je Rabas, tohle je Okánek a tohle to je Karel Moháček, to jsou jeho jako takový základní kamarádi z těch studijních let. No, pro Rabase to bylo takovým svým způsobem osvobození, protože už vlastně přemýšlel o tom, jak si zařídit život. Trošku v té době taky byly taková idea, že výtvarník má být nějakým způsobem spojený se svým regionem, tak on se rozhodl, že teda bude žít v Krušovicích zpátky. Měl tady snoubenku, Medlerovou, takže se smluvili, že se vemou a že on ale nejdřív postaví dům, tak postavil dům, ten dům se jmenoval, nebo jmenuje Nový svět, je pořád nad Krušovicemi k vidění a v roce 1913 se oženil. A tady je ukázka vlastně jednoho obrazu, z kterého vlastně v tom období, kdy Praze na akademii byl, když tam studoval, tak to je ten jeden takový studijní akt. No, důležité je, že vlastně po roce manželství vypukla první světová válka. A Rabas, jakožto teda jednoroční dobrovolník, to znamená takový ten nižší důstojník, tak musel do Berouna nastoupit v Berouně do takovéhle obrovské setiny. Tady je, anebo je tady potom detailně i fotografoval. Musel nastoupit prostě ke své jednotce, odjel na ruskou frontu a hned v prvním boji u té rády ruský byl zraněn do nohy a to zranění bylo tak vážné, že už se do války nevrátil. No a takže během té války byl velmi prospěšný svým přátelům, Vlastimil Rada, Gusta Nekolová, Jaroslav Jareš. Jo, to byli prostě malíři, kteří vlastně žili v poměrně dost nuzných podmínkách, tak Gusta Nekolová na konci světové války musel vlastně vysílená tou
chudobou, prostě to nemožností dobrý výživy. No, ale v 15. roce se Roma se narodil syn Jan. Tady máme ukázku malého Honzíka, jak vlastně se zrůstá s tím prostředím v těch Krušovicích. O Rabasovi si nedělejme iluze, že měl nějaké zázemí. Díky tomu, že byl raděný, tak dostal malou rentu, nějaký peníze od státu. A i tak ho živila vlastně maminka, mlynářka, která mu dávala podíl ze svého výjimku. A měli tam u toho domku, v těch Krušovicích, takové malé hospodářství, měli nějakou kukozu a nějaký ten trůbež a takový věci, takže se tam vyžili. No, přejdeme k další etapě životní Rabasově, to znamená, poté, co teda nějakým způsobem přežili tu světovou válku, tak se Rabas, který už byl vlastně člen umělecké besedy od roku 1909, to znamená dlouho před válkou, ale nějak zvlášť se prostě činnosti v besedy nezúčastňoval, tak najednou se prostě začínal zabývat vlastně tou činností vlastně toho spolku umělecká beseda, začal besedu vystavovat. A mimo jiné, třeba tady ten prapor, že, tak to je vlastně takový doklad jeho angažmá vlastně v těch těsně porevolučních dějích po tom roce 18. No, tady máme takové zajímavosti trošičku taky z toho lidského pohledu. Jo. Tady máte pohled, jak Rabas vlastně tvořil ty své grafické listy na normálním ponku ve své dílně. Tady vedle máme, to je taková trošku zajímavost, on při své práci potřeboval mít prostě nějaký model, nějaký předobraz. Takže to je jedna z jeho modelek, tadyhle hned vedle jí máte, jak ji namaloval. A všechno v 22. roce Rabas měl první výstavu v Rokycanech. A tam taky prodal snad vlastně snad první svůj obraz. No, vidíte, že Rabas v té době pořád byl spíš figuralista než krajinář. Tady jsou náznaky na to, jak asi jsou ty jeho nejstarší první krajiny. A hned vedle máte zase ukázky těch jeho figurálních studií. Tohle má souvislost vlastně s tím, že on v 19. roce byl poslán jako vojenský malíř na Slovensko a dělal takové národopisné studie. No a jeho zájem byly takovéhle alegorické vlastně obrazy slovenská ideá na večer. Vytahují vlastně tu přízi, jak předou. Jo. No a pak nevěte, mám to asi jako alegoriční. Tak a pokračujeme vedle. V těch 20. letech Rabas skutečně byl především figuralista. A vlastně všechno nějakým způsobem protáhnul různými médii uměleckými. To znamená, byly obrazy, byly grafiky, byly dokonce i sochy. Jo? A my tu máme ukázku dvou takových cyklů. Máme tu Český hlavy, to poznáte, Smetana Němcová. A za rohem je schovaný Masary. A tady je prostě cyklus Matce. Ten cyklus Matce je důležitý v tom, že vlastně zachycuje tu Rabasovic rodovou legendu. Ta maminka jeho, minářka, vlastně měla ten... tohle je vlastně situace,
nějak 2 dny nebo 3 dny předtím, než se Václav Vrabas narodil. Jmenuje se to Dvojí břímě, protože má toho malíře v bříšku a to vedle tady ten pytel, to není pytel na brambory, to je rosívka. To je pytel na obilí, se kterým se chodilo a rozsévalo se po poli. Sila vlastně o zimy, protože je to, já nevím, začátek listopadu. A tady potom už pokračují obrázky, kdy ona je jako aktivní, už teda stařena, kdy na těch polích vlastně je mezi tou svojí čeledí, nebo zase je znova jako rozsévá. Ten motiv rozsévačky je pro Vrabase charakteristický. A stejně charakteristický motiv je potom ta maminka jako babička, která vlastně vyprovází toho Václava z toho mlýna. Tak, ve 20. nebo v polovičce 20. let Vrabas měl velké štěstí, že dostal zakázku. Dostal zakázku od ministerstva školství a národní osvěty namalovat české středohoří. A on namaloval několik, měli i na výstavě ty obrazy, několik prostě studií těch středohorských nebo středohorských krajin a velikánský obrazy Loun. A důležitý je to, že za ten honorář si mohl koupit, on si ještě musel trošku půjčit nějaký peníze, ale mohl si koupit motocykl Indian, se sidecar. A v tu chvíli mohl začít malovat, protože on si to adaptoval do sidecaru, udělal si tam přesnou bednu na obrovná plátna a dal si tam prostě nářadí malířský. Mohl vyrazit dál do krajiny. A začíná se vlastně stávat krajinářem. On jako krajinář byl takzvaný plenérista, to znamená malíř, který maloval ty krajiny skutečně venku v té přírodě. A on vlastně celý život potom, nikdy to se tomu nespronevěřil, celý život vlastně maloval ty krajiny takhle venku před tím motivem. No, kromě toho na přelomu těch 20. 30. let vlastně začíná být takový velmi aktivní společensky, začala vystavovat, a tady třeba máme, protože všechno jsme v Rakovníku, tak to máme třeba příběh jeho rakovnické výstavy. Tahle ten zástup lidí byl na vernisáži jeho výstavy v obchodní akademii v Rakovníku a nechali se vyfotit na střeše. Takže vidíte, že tady máte rakovnický kostel a tadyhle máte vysokou bránu zatím. No a tady takhle dole potom je třeba, že zahrával výstavu Rudolfovi Kremlíčkovi nebo přitáhnout z Francie sem Josefa Šímu. Josef Šíma v jeho ateliéru v létě jako sídlil a maloval. No a další velmi důležitá věc pro uměleckou besedu a tu společnost kolem toho. Vrabas začal chovat prasata, ty prasata se zabíjela a byly slavné zabíjačky a to je to nezapomeň pase, na to prase, urabase. Jo, to je to, že se jezdilo prostě do Krušovic na vepřový hody. Jo, tady máte takhle jako záběr těch hodovníků. No, máme tu zapůjčení ze soukromí. Většina obrazů, co tu je, tak máme víceméně z našich sbírek. Máme tu ze soukromí půjčených vlastně pro ty 20. leta. Velmi hezký ten práce, velmi hezký obrázek, trochu Vrabasovský, neostetický, ale na druhé straně velmi zajímavá kompozice. To období, kdy Vrabas jaksi maloval takové hodně konstruktivní obrazy, takový těch geometrický vlastně
definování. Tak. Tady máme už ta 30. léta a máme tu moc hezký obrázek, který nám započil Jiří Andrle. Je to jedna z jeho západočeských krajin se staly. Za ty on dostal vlastně jak na výstavě umělecké besedy, tak ve Vídni na výstavě Künstlerhausu. Dostal tam prostě ceny, jo, byl nesmírně jako poctěn, uznán jako výborný malíř. 30. léta, v 35. roce, to bylo Robasovi 50 let, udělal takovou velkou bilanční výstavu v Praze v obecním domě. A tam najednou se zjistilo, že je opravdu vynikající malíř. A jako i ta oficiální kritika, i společnost ho jako začala velmi výrazně uznávat. I si trošičku postavil na vlastní nohy, jaksi hospodářsky, finančně, protože začal jako výrazně prodávat. Do těch 30. let taky patří i období, kdy velmi intenzivně spolupracoval s Josefem Čapkem. A vůbec s rodinou Čapků, takže tady je třeba v 37. roce na narozeninách, 50. Josefa Čapka, takže tady máte Karla Čapka, Olgu Šajflugovou. Tohle toho pána určitě znáte, to je Vítězslavné zvon. A tady pod tím je ještě další věc, a to taky bylo pro něj dost důležitý. To je paní Palivcová. Rozená Čapková, to byla sestra Karla a Josefa Čapka a měla za muže jako Josefa Palivce, básníka. A ona měla rád Úprohoře u Žlutic, měla statek. A tam od Rabas jezdil a maloval tam ty slavné topoly. Máme je tam, kousíček dál taky představený. Tak. Tady jsou, myslím, jako velmi důležitý ty topoly na tom hrádku Prvoře. A hned vedle, a to už je pro 40. leta, jsou ty velikonoční krajiny. Rabas vlastně do roku 42 ještě byl velmi aktivní v umělecké besedě a i dost v Praze. Ale taková ta určitá persekuce jako českých kulturních činitelů byla tak jako tak nepříjemná, že přemýšlel o tom, že se nějakým způsobem sklidí z té Prahy a že teda bude v těch Krušovicích. Ovšem, a tomu bylo 55 let, něco, ještě mu nebylo celý 60 let, začala trápit angina pectoris a i nějaký lehčí záchvat, asi infarktu. Takže nakonec ho to se donutilo k tomu pobytu v těch Krušovicích, hlavně zdraví. A to tím pádem, protože on do té doby vlastně měl rozdělený ten život tak, že léto byl v Krušovicích a zimu strávil v Praze. Jo, tam se motal kolem ty umělecké besedy a takové ty věci vlastně společenské. A teď teda tam byl i přes tu zimu a vlastně i v tom předjaří. A tak vznikly tyhle ty nádherný velikonoční krajiny. Kromě toho pak se u Rabasu se tradovalo, že když bylo hezký počasí, tak Rabas vyjížděl ven malovat krajiny. Když pršel, tak maloval zátiší. A většinou maloval zátiší taková prostá, taková s tím domáckým, takovým tím porcelánem nebo tou kameninou. Tahle ta utěrka je vzpomínka právě na ten jeho pobyt na tom Slovensku. To si přivez ze Slovenska, to je ručně tkaný kanálutěrka, kterou použil snad 100krát různým zátiším. Takže
To je takto určitý válečný období, teď po válečný období bylo prvnace svým způsobem poměrně dost komplikovaný. První věc, co se mu jako přihodilo, tak udělal si výstavu zase 60 na Rakovníku. Vidíte tady vlastně Zdeněk Štěpánek, můj zahajoval a tak dále, bylo to prostě tak moc hezký. Ale toho 13. listopadu dostal zprávu, že k narození nám dostane jako vůbec první český umělec titul Národní umělec od Beneše. Jo? Takže tady je vlastně, kdy on byl prohlášený národním umělcem. Takže má jednou velikánský společenský uznání. Jo, prezident republiky mu přijde na výstavu, že dostal. To byl zase velmi zajímavý, protože titul národní umělec byl spojený s měsíčním platem vysokoškolského profesora. Takže on najednou přestal mít vlastně hmotný jaksi problémy. A tím pádem se cítil taky trošičku tomu režimu vděčný, takže začal opravdu velmi intenzivně jako pracovat na takové jaksi prezentaci toho nového pojetí umění. No. A tady vlastně připravil, to byl dům umění u Hyberny. Teďka je tam nějaká reviální scéna, dřív to byla ta výstavní síň. A tak tam vytvořil výstavu Píseň míru. No ale ta skončila dost jaksi rozporně. Ty figurální obrazy a takový ty hodně, jako dal by se říct, angažovaný společensky, tak ty nějak jak moc nedopadly, ale vynikající krajiny vytvořil. A nadělal toho strašně moc a hlavně to dělal strašně jako velké množství obrazů během poměrně krátké doby. Takže ho to tak nakonec uštvalo, že zase dostal infarkt a tak už zlý jako záchvaty, že ani nemohl rok vůbec šáhnout vůbec na práci. Takže vlastně ty 50. léta byly pro něj už velmi špatný. Jo. Jenom pro nás, pro Rakovničáky, je to taková zajímavost. On vlastně galerii, současnou Rabasovou galerii, pomáhal s touhletou partou. To je starosta Leitner, pan Ladislav Mička, pan Schubert Jindřich, tak to jsou vlastně zakladatelé Rabasové galerie. Oni v roce 1948 tady v Rakovníku slavně otevřeli po dlouhých průtazích. Takže to je to jeho jako zařazení vlastně do toho společenského dění. Tak když ho to teda nějakým způsobem takhle srazilo a byl v těch Krušovicích jako nemocnej nebo takové lehce, tak za ním začali jezdit tehdy jako různí konzistorici, tady máte Jiřího Kotalíka, Padrtu, máte tam Lamače, tady Jana Smetanu, jo. A ty vlastně jezdili za ním sbírat rozumy, jakým způsobem vlastně za té první republiky se v té německé besedě dělala vlastně taková ta kulturní politika. Ještě v tom 54. za ním přijel krátký film, to byl myslím Lukáš, že se jmenoval, a natočili s ním takový dokument. Byl to první barevný dokument v Čechách natočený. Máme ho ve třech kopiích ve sbírce. No ale v 54. roce tady vlastně je 10 dní předtím zase rakovnická fotografka Anna Váchová, ona vštívila, udělala fotografie 10 dní předtím, než Žába zemřel. Zemřel teda v Praze, měl státní pohřeb, tadyhle ho vidíte, jak ho teda vynášejí z Delfína. Takže skutečně hlavní účel byl, aby lidi pochopili, že to byl
člověk z masa a kostí byl v nejrůznějších jaksi životních lidských funkcích. Byl to tatínek, byl to manžel, byl to prostě funkcionář spolku a tak dále a tak dále. A to, jestli lidi uvidí, tak budeme velmi spokojeni. Máme tu, kromě našich sbírek, které máme jinak v depozitáři, které tak velké prostor, aby jsme všechno vystavili, tak nemáme, tak jsou tady vynesené obrazy, grafiky, kresby z depozitáře a máme tu právě i několik zápůjček od soukromých sběratelů nebo majitelů, kde teda vlastně se doplňují vlastně to, co bohužel jako třeba my sběrkově pokrytý nemáme, aby jsme celý ten vlastně ten profil tvůrčí Rabasů mohli veřejnosti ukázat. Celo poběží až do polovičky ledna příštího roku, takže máte na to spoustu času a já vás vím.